Takže můžeme začít. Si můžu poprosit vás, pojďte trošičku blíž, pojďte, ať vytvoříme tu naši sounáležitost, kterou potřebujeme vytvořit. I když jsem řekl, že se zase neexistuje. No, nekomeru, co? Já to řeknu, já to napravím. Tak můžeme. Tak já vás všichni, přátelé, zdravím. Zdravím Moravany, zdravím Čechy, zdravím Slezany, kteří sem dojeli třeba, já nevím. Každopádně všem vám, co se tady dneska nacházíte, já vám děkuju za vaši odvahu. Opravdu za vaši odvahu, protože dneska, jak vidíte, na tyto místa chce odvahu. Tohle z toho, co tady v této počtu, jak jsme se tady sešli, já bych řekl, že za to můžeme opravdu velice poděkovat vládě České republiky, která dokázala naprosto neuvěřitelné věci. A ku příkladu, jedna z těchto věcí je to, že ve společnosti vyvolala neuvěřitelný strach. Strach z toho, aby lidé šli uctít památku osvoboditelům Československa. Což je samozřejmě i Rudá armáda. Ale v Rudé armádě to nebyly pouze národnost ruská, byli tam Ukrajinci, byli tam Estonci, Litevci, byli tam Bulhaři. Bylo to široké spektrum národností. Takže se tady nebavíme pouze o tom, že uctíváme památku Rusům, ale uctíváme ji také především i Rusům, protože Rudou armádu z většiny tvořila národnost ruská. Těmhle s těm lidem, kteří bojovali v Rudé armádě, vojákům, hrdinům, my jsme vděční za to, že máme svoji zemi, že máme svůj rodný jazyk, že máme svoji vlast a máme svůj domov. A je naprosto nemyslitelné, aby se někdo díky dnešní politické situaci stavěl k těmto hrdinům, kteří s dnešní dobou nemají absolutně nic společného, tímto nevybíravým způsobem. Kdy můžeme říct, že naše vládní garnitura, politická garnitura napříč politickým spektrem na památku těchto lidí doslova a do písmene plive. Kdy náš rádoby premiér České republiky Petr Fiala je schopen jet 5. května uctívat památku padlých našich Čechoslováků, což samozřejmě nikdo nepopírá, tak zrovna v tento den, 5. května, kdyby měl být v Praze, měla být ctěna památka padlým hrdinům, československým hrdinům pražského povstání, tak někdo jede do Berlína, do Německa, do toho Německa, které bylo nacistické, které rozpoutalo první, druhou světovou válku, způsobila nepředstavitelná hoře, nepředstavitelné neštěstí, tak do tohoto Německa jede někdo uctívat na 5. května památku, i když ano, naši hrdinové, ale do Německa, za mě to nemyslitelné. Takováto připomínka, památka se má provádět v České republice, v Praze, ku příkladu ta památka hrdinu pražského povstání 5. května. Ten výsledek toho, jak říkám, že se schází u těchto památníků vyjádření té úcty těm padlým hrdinům, protože když se podíváte jenom tady na tohle místo, podíváte se na tyhle hroby, za každým tímhle vojákem, který bojoval v Československu za osvobození Československa, za životy našich prarodičů, našich rodičů, vlastně tehdejších jejich dětí, co na to chcete říct, že by tohle nechtěl, jako se bál někdo uctít památku těchto lidí, protože za každým tímto vojákem je další a další člověk, rodina, maminka, tatínek, dědeček, babička, děti, vnuci. A tahle dnešní situace ohledně toho, co se tady děje, jak ty potomci těchhle z těch hrdinů, kteří položili svoje životy v naší zemi, za naše Československo, za naši vlast, vlastně za naše životy, aby my jsme ten domov měli, tak jak se na to můžou dneska oni dívat, když vidí, co se děje v České republice. Za mě je to hanebnost. Za hanebnost, co dneska se odehrává pod vedením vlády, jak já dneska říkám, Führera ODSS Petra Fialy. Přátelé, teďka promluví moje kamarádka Bianka s krátkým proslovem uctění památky.
potom pustím naši hymnu, sovětskou hymnu, ruskou hymnu a pustím ještě hudbu od Alexandrovců, velkou vlasteneckou. Takže jakmile potom spustíme hudbu, uděláme památku, položíme květě. Jo, to zatím dobře. Tak, dobrý den, moje jméno je Bianka Andrea Dobrodinská. Kdo mě neznáte, já jsem historik umění a u toho zůstanu, protože z této pozice si troufám něco říct a rozhodně v tuto chvíli nechceme do toho někdo výrazně míchat věci, které nejsou ani hezké a vlastně se někteří do toho míchají a nemluví. Já bych hlavně chtěla poděkovat Jirkovi, protože vlastně když on začal, tak byl takový romantický bojovník před mnoha lety a ono, některé ty predikce vlastně jeho jsou ještě mnohem horší, než jsme si kdo mohli myslet. Jako krásného romantického bojovníka už se opravdu stává hrdina a není to jednoduché. A já bych chtěla hlavně obhájit to vysmívaná dneska slovo, které je vlastenectví, které více než kde jinde tady je potřeba připomenout, protože tyhle všichni hrdinové, ti Ivánci a Vasilové, kterým bylo třeba 16, 17, 26, kteří přišli tisíce kilometrů od někud, jenom ve válenkách s rubáškami. Oni nebyli tak vybaveni, jako třeba ta americká armáda. Pro ně to bylo nesmírně těžké, čím si prošli. Tak oni sem přišli pod ideou velké vlastenecké války. A to nebyla velká vlastenecká válka, jaká je. Slovanská, protože ta panslovanská myšlenka, slovanské vzájemnosti, se počítá už vlastně, co slovanské národy jsou od nepaměti. Protože skutečně jako historik a teoretik umění, je, musím říct, že to je zřejmé, že skutečně je určitá identita a spojitost mezi těmi národy slovanskými. A tihleti hrdinové jsou toho tím největším důkazem. A to vlastenectví, které dneska je vysmívané, já to chci říct jako obhajobu vlastně Jirky a nás všech, který jsme vysmívaní jako vlastenci a vlastně v tom případě jsou uráženi i ti hrdinové, kteří také vlastně pokládali ty životy jako vlastenci a jako slovanští vlastenci, proto došli až sem k nám, protože vlastně i tu českou zem považovali za část té slovanské vlasti. Tak jsem jenom chtěla upozornit na ty pojmy, které se dneska míchají, jako je nacismus a nacionalismus, kdy se vyzvedává jeden národ nad ostatní, to je samozřejmě špatně. Ale to vlastenectví, neboli úcta k motherland, mateřské zemi, Fatherland, otcovské zemi, patria, že tam je taky to slovo patria, otce, nebo rodina a těčestvo, že jakoby rodina a otcovství, tak to je hodnota, která je zásadní morální pro celé lidstvo. A kdo popírá vlastenectví, tak popírá tu nejzásadnější morální a etickou hodnotu. To je vděčnost, protože vlastenectví není nic jiného, než úcta a vděčnost k tomu, co jsme dostali, aniž jsme se k tomu nějak přičinili. Protože my se nerodíme úplně tak svobodní a úplně tak bez dluhu. Všichni lidi na celém světě mají jeden velký dluh a závazek. A to je ke svým předkům a ke své zemi, protože přebírají něco. A proto bych znovu upozornila na tyto termíny a pojmy. A ještě k tomu slovanství. Já rozhodně bych nevyzvedávala to slovanství za nadjiné národy, říkám, všechny národy jsou krásné, ale to slovanství má dvě barvy vždycky ve všech těch národech. A to je červená a bílá. Je to slovanské krev a mlíko. A
ta ruda znamená to slovanské srdce, to citlivé, hluboké, že i melancholické, a ta bílá, to vždycky jsou ty holubičky a sokolíci, a to je ta čistota a bystrost. A víc než kdy jindy v historii, tyhle ty slovanské hodnoty, té citovosti a čistoty a bystrosti a takové té míru milovnosti, jsou potřeba pro tenhle ten svět, a bez ohledu na války a na finance a na biznis a cokoliv, tak to slovanství a to vlastenectví, to slovanské vlastenectví, podle vzoru tady těch našich hrdinů, my bychom měli opečovávat. A ještě si dovolím takovou osobní dojemnou vzpomínku. Já jsem ten typický Čechoslovák, protože jsem Češka, ale na shodou okolností byla to jedna republika, takže jsme žili v Bratislavě, a tam je slaví, je to pohřebiště těch hrdinů vlastně, kteří přišli k nám z východu, kteří nás osvobodili. A já jako malá holčička jsem se ptala paní učitelky vždycky, jako v alobalu zabalené. A já jsem říkala, to jsou nějaké sladkosti jako dítě, to jim někdo nosí. A ona říkala, no to si se strefila pro tyhle ty Rusy, je to ta největší sladkost. Já to, ta paní učitelka říkala, já to tam pozoruju od roku 1945. Maminky těch skoro dětí, těch hrdinů mladých 20 letů, jim vozily z Ruska balíčky, hlíny z jejich zahrádek nebo po jejich rodnou zem. A my jsme Slovani a nám nikdo o nějakém Green Dealu nemusí vykládat, protože to je další věc, že my máme vztah té zemi a té půdy. Takže na tomto místě jsem jenom chtěla připomenout tyhle ty morální hodnoty a děkuju vám všem a hlavně tady našim hrdinům. Myslím si, že tohle si musíme připomínat, musíme učit naše děti a nesmíme dovolit nikomu, aby tyto hodnoty, které jsou hodnoty pro celou lidskou evoluci, jakkoliv kdokoliv napadal a špatně vykládal a obracel. Tak vám děkuju. Dneska jsou i spousta lidí pohoršeno z toho, že někdo dokáže nosit při takovýchto příležitostech na takovýchto místech vlajku Sovětského svazu. Já to beru tím způsobem, že tito vojáci, kteří bojovali a padli na našem území, oni bojovali pod touto vlajkou. Je to historický okamžik, kdy byl osvobozeno Československo. A není prostě možné z tohoto pohledu toto popírat. To je jenom prostě na tu vysvětlenou, kdyby zase někdo chtěl nás všechny označovat, že jsme tady stáli při sovětské vlajce. Přitom tato vlajka sovětská je velice vzácná a není to typická sovětská vlajka, pod kterou sovětští vojáci a Rudá armáda pochodovali přes celou Evropu. Takže toliko. A teď teda pustím tu hudbu, jestli vás můžu poprosit položit tu vaši kytičku a uctít památku hrdinu Rudé armády. Děkuji. Thank you.
Yeah.
přátelé, teď vás poprosím přesunout se na druhou stranu hřbitova a tam uctíme památku našich československých vojáků, kteří padli za osvobození Československa. Děkuju. A milí přátelé, přesunuli jsme se tedy od pomníku památky uctění rudoarmějců, Rudé armády, pomníku našich Čechoslováků, hrdinů, kteří bojovali v druhé světové válce po boku Rudé armády. Chtěl bych zde také však připomenout jediný a známý boj československých vojáků, když němečtí nacističtí okupanti vpadli do Československa. A chci tedy připomenout, bylo to ve Slezsku, Čánkova kasárna, kde naši českoslovenští vojáci, hrdinové, nedbali oficiálních rozkazů a bojovali s nacistickou německou přesilou. Až po určité době se následně vzdali na základě rozkazu, který přišel z velení. I těmto bojovníkům patří veliká úcta za to, že tenkrát svojí srdcem, se srdcem a obrovskou odvahou bránili Československo před německou nacistickou okupační armádou. Přátelé, naši českoslovenští vojáci si zaslouží čest a úctu za to, jak jsem řekl, že bojovali po boku Rudé armády, bojovali za naši vlast a i díky nim máme svoje Československo, dneska Českou republiku, svůj vlastní domov, svůj rodný jazyk a já jsem moc rád za všechny ty z vás, kteří ještě jednou vám děkuju, že jste přišli a uctíme památku i našich československých hrdinů, padlých našich hrdinů, vojáků. Děkuju. Domov můj.
Vážení a milí přátelé, Čechoslováci, Moravané, Češi, Slezané, já vám všem děkuji, že jste přišli uctít v této době památku hrdinů druhé světové války. Protože toto dneska, jak už jsem zmínil, opravdu chce velikou osobní odvahu přijít na tato místa a tuto památku uctít. Ještě jednou velice si toho vážím a všem vám ze srdce děkuji. A tímto akci, prosím pěkně, považuji za ukončenou.